Takže hezké odpoledne, my vás vítáme v muzeu Greván, kterému děkujeme velmi za vstřícnost a za spolupráci. Já tady chci přivítat Lucii Bílou. My dnes oficiálně zahajujeme Černobílé turné 2014. Startuje v Praze, následně bude v Pardubicích v Ostravě a pak na Slovensku v Košicích a v Bratislavě. Startujeme 15. října. Já se moc těším, protože loňský Černobílý turné 14 koncertů byl pro mě obrovský zážitek a byli lidi, kteří to prý neviděli. A pro ty právě jsme udělali 3 exkluzivní koncerty v Čechách a 2 na Slovensku a taky pro ty, kteří by to chtěli vidět znovu. Lucie Bílá má, jak už říkala, své hosty v rámci Černobílého turné. Multižánrová slovenská chlapecká kapela The Pastels. Pak je to Alex Dovis, světlomalíř, a pak je to také skvělý bubeník, kterého taky Lucie objevila. A jenom poznamenám, že všichni ti hosté jsou objevy. Československo má talent a Lucie Bílé. Nevím, jestli jste to všichni viděli, kdybyste to náhodou neviděli, tak vám můžu prozradit, že opravdu je to show, který přiveze do každého města 8 kamionů, 25 velkých aut a dohromady na tom pracuje 250 lidí. Myslím na jevišti, ale hlavně za kulisy. Tam je teda těch lidí opravdu strašná spousta. A já bych chtěla, aby Černobílý turné nikdo nezapomněl.